Ahojte lidi, moje další odpolední videjko, takový, jenom takový krátký bude. Vyjel jsem si na kole, byl jsem v Moravském Krumlově na Vrabčáku. Nepotkal jsem ty tři kluky, které jsem s nima natáčel minule. Nevadí, ale jestli víte, kde jsem. A já vám to řeknu rovnou. Já jsem zase v Bohuticích na bunkrech, mini muzeum. Je po zavíračce, nikdo tady není, bohužel. Takže tak, no, tak jsem to nestihl. Je 5 hodin, bylo to do 4 otevřený, ale to jsem pozapomněl, nebo zdržel jsem se v Krumlově. Ale chtěl bych poděkovat 40 odběratelům za odebírání, za to vám moc děkuji. A příští víkend chtěl bych jet do Moravského Krumlova na Vrabčák. Pokud tam někdo přijde, tak přijde, kdo nepřijde, nepřijde. Budu se pohybovat v Moravském Krumlově, půjdu Vrabčák, u řeky, u hřiště dole, na Florianu. Objedu celý Moravský Krumlov a budu objíždět na kole. Takže budu natáčet celý Moravský Krumlov, památky a takové. Kdyby někdo chtěl, tak ať se přidá, tak ať mi napíše dolů pod video do komentářů. A můžeme udělat takovou menší výpravu. Dokument či akci. I s vařením, s jídlem, jako samozřejmě, jako vždycky to dělávám. Vždycky, když jedu na kole, tak mám hlad, tak si zastavím, tak si uvařím. Někde nepoblíž cestě. Takhle vybavený na kole. Jak vidíte, že ani živáčka. Nic, bylo to takové krátké video. Ještě jednou děkuji za 40 odběratelů. Moc děkuji. A palečky. Jo. A pište do komentářů, kdyby chtěl někdo se mnou něco podniknout, jako takhle nějakou to akci, napište do komentářů. Klidně není, nevidím v tom žádný problém. Příští víkend bych mohl jet ten Moravský Krumlov podle počasí, pokud již bude pršet, takže jako normálně to padá. Jinak se dá domluvit na jiný termín. Takže jinak se s váma loučím a já vprkám zase domů. Na tej tomhle. Takže se mějte hezky a zase u dalšího mého videjka. Ahoj. Tak vidíte, ještě jsem stihl i vlak si natočit. A mají novou cedulu, jak jste viděli v tom videjku, jako na ty bunkry, je ta nová cedulka. Takže můžete navštívit mini muzeum, bunkry, Bohutice. Možná tady někdo mě uvidí. Se mnou někdo setká možná. Tak se ještě jednou s váma loučím a děkuji za 40 odběratelů, takže mějte se hezky a u dalšího videa čau.